Jsme teďka přistáli s Aničkou v Bruselu. Kočička, is ready to go? Oh my God. Se ti spalo dobře, vy tam hrozně svítilo v tom letadle. To bylo šer. Já jsem taky chtěl spát, ale ono tam furt tam bliko. A ty prodavači furt, nechcete tohle, nechcete tamhle to a já, ne, leave me alone, I wanna sleep. Fakt, jo. Ale můj plejde se nestáhnu, takže mám jedinou měl senioritu. Fakt jsem byla naštvaná. Tak jo, tak začínáme hezký den. Já si natočím asi nějaký 4-minutový vlog zase. Točíš, jo? Musíme udělat úvod. Když to tobě to tak hezky jde, ten tour guide tady. Ty vole, chceš? Udělej mi úvod do vlogu. Aha. Tak a teďka bude jakože intro. Tu, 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 tu. Krásný den a vítejte u dnešního videa. Ale jsme v Belgii, kousek od Bruselu, zase jsem zapomněla, jak se to tu jmenuje, nějaký Namur de Charles. Je, je, belgicky umíš dobře, tak dá. Belgicky? Jakube. Hej, já... No tady kolik je tady úředních jazyků? No schválně. Kamo, no 3 tu nejsou, to jsou ve Švýcarsku, tak tady je francouzština. No jsou tady 3. Je tu němčina. Ano. A retorománština. A ještě oni mají nějaký ten dialekt. Vlámština, je to fakt nádherný, tady nějaký historický centrum toho, co to je takový krásný Vyšehrad. To je ono. My si sebou bojujeme. Kdo je na severu, kdo je na jihu? Netuším. Hm, same. Ale Baloni a Blámové, to si pamatuju, nevím odkud, ale... To máme v Praze taky. Kámo, dítě, já jsem na to lezla, když jsem mám malo. Já jsem vždycky jako zkoušela svoji odvahu a snažila jsem se dostat, že bude nahoru. A to nedělejte, protože to je nebezpečné. Jo, to je dětská prolézačka, nedělejte to, je to nebezpečné. Jakoby je to mega nebezpečná prolézačka. Jako nechápu, no, že prostě... No, to jako taky jsem si říkal. Víš, jako je to strašně nebezpečný. Udělali nějakého krásného obchodu, moc krásného a překvapivě dva kouzy a levný. Takže... No, zase tak levné, ne? Here we go. No, tak jako je to taková zara, viď? Tak, no, no, ale taková jako... Taková jiná. Hezčí, no, dobře. To má už nakoupeno, ukáž, jak seš happy. Já se nesnáším. No, jo, no. A tady je trošku sightseeing, tady je trošku basic seeing a let's go. Prostě všichni jezdí na kole. Najednou. Oh, tam je úplně mega řada, ale úplně prostě každý školák má tady kolo, každý. Jo, úplně všichni a tady normálně byla škola a úplně hromada lidí tady odjela. 12.30, tak to končí docela hezky, no. To má jako docela dobrý a to jsou středoškoláci podle mě. Asi jo. Teď jsme do Luvaně, tady je takovýhle krásný castle a je to právě univerzitní nějaký kampus tady. Jsou tady strašně moc studentů. To je fakt jako kampus toto? Já nevím. To je jako čertovka tam. My jsme samozřejmě klasika, že jo, Češi. My jsme to tady prošli, chtěli jsme jít tam dozadu. Vím, že tady to je zadělané a mysleli jsme si, že to projdeme tudy mám. Tak samozřejmě ne. A nemáme tady v té obratě vůbec co dělat. Klasika. Klasika, víš, Janičko? No to. Dorazili do Bruselu a je tady takový počasí na vystřelovací deštník, takže let's go. Cesta sem byla taková všelijaká. Kámo, nikdy jsem nejel po 5-proudový dálnici, takže asi taková cesta byla. Teďka jsme tady u nějaké braniborské brány a la Brusel a natočili jsme tady s Aničkou hrozně super video, který vám tady teda dám, včetně zvukového efektu. Rozhodně stojí za to. Under my umbrella, Ella, Ella, under my umbrella, Ella, Ella. My
jsme dorazili tady do Muzea historických dějin a asi to bude spojený něco s Evropskou unií, protože tady je napsaný Evropský parlament a tady jsou všechny jazyky vypsaný. Nahoře druhá je hned čeština. Hustý, co? Tak jdem, protože je to zadarmo. Tady bydlí královská rodina, protože Belgie je království. Všichni tady jezdí úplně, tam nejsou žádný čáry, ty auta se tam jezdí jak chtějí normálně. A malé dopravní ponaučení. Je jedno, jak krásní lidé jsou za volantem před vámi, ale vždycky se věnujte své jízdě. A to mi Kuba ho vidí, protože je vysoký. Já jsem majinká. A ty bude hezky svítě, takže to je vlastně osud, že jsme přijeli takhle pozdě. No, jakoby je posunul. No, slepá seš kvůli tomu, že máš špinový svetry. No, je tady to píček, no, má je tady zajímavé. Co to viděla z toho? Jo. Já mám svůj pruh a on je do mýho pruhu. Mm-hmm. No, neumíš řídit, kámo, jo, ty seš typka. Oh my god, I love you so much. Blik, blik. To je. Hej, to je fakt hezký. Já jsem to věděl, to je tady mám fakt jen. Hezký. Aj. Do víru velkoměsta. Ty jsi to takhle nasvítila, aha. No, to je studio, tady z toho jsem udělala. Za profi youtuberka in action. Já tady svítím na Kubu tím, no, ale... Tak a víte, proč se tady svítí takhle pro tom, po těch dálnicích? Protože se prostě oni svítí, no, neumějí řídit, to jste jako co? Aničko, řekni, jako jak oni řídí tady. No to je strašné, počkejte, já na sebe svítit nebudu, ale řídí strašně, ale jako nesnesitelně. Ale řekni ty chodce, jak chodí, přes přechod. Tak na tebe posvítím. No normálně ti blázni ani se nerozhlídnou a rovnou choděj, protože oni jsou zvyklí, že vždycky ten řidič zastaví. Ano. Oni ti tam vběhnou a ani se nedívají, všichni jsou na telefonu, nikdo nic neřeší, prostě čilec, já nevím, a jdu dál. Souhlas. No. Fakt málem jsme přejeli asi 10 lidí, tady... ale ne naší chybou. Prostě oni vám běhnou, když vy máte zelenou a oni vám běhnou, na ani červenou. Ne na přechod, ale prostě do cesty, just like that, no hrozný. Takže... Je tady strašně moc nabouraných a vůbec aut. Tady není žádný pruhy, tady nejsou vůbec prostě, vůbec v tom nemá žádný pořádek, fakt přednost černý. Zprava, nic. Co to je? Hlavní nic. Ulice označená... Neexistuje, není. Tvá věc je ta, že tady všechny ty světla po dálnici jsou rozsvícení, takže je jedno, že jedeme někdy mezi poli, lesem nebo co, ta dálnice je vždycky tady nasvícena, což je docela dost zajímavé. A dálnice jsou to docela fajn a maximálně se tady jede 120. Na to, jak jsou ty dálnice luxusní a v Česku ty dálnice nemáme luxusní, tak v Česku se jede až 130, tady maximálně 120. Puste. Mám další zajímavý poznatek do vlogu, jo? Ona mi normálně vzala kreditní kartu, jako normálně tam to, že jako že depozit. Teď mi to otevřela na tanku a potom to tam jdu zaplatit. Pustý, co? Takhle. No to jo, no, ale aspoň se nekrade. No. A klasicky jsem zase zapomněl se stříhat ten konec. To nevadí, ale řekneme si různý organizační věci. Letenku jsem kupoval já 3 týdny dopředu za nějakých 800 korun zpáteční, pak jsme se tam koupili hotel, ten stál nějakých 1600, ten byl přímo u letiště, abychom hned vlastně ten den, že to byl 24-hodinový výlet, tak abychom hned ráno brzo měli přímo hotel u letiště. Půjčovali jsme si tam auto, protože jsme byli na nějakém jižním letišti, nebyli jsme na tom hlavním bruselském letišti a to je právě skoro 2 hodiny MHDčkem do Bruselu, takže jsme si půjčili auto a jezdili jsme tam kolem dokola na různý zajímavý místa, kam bychom se právě normální MHDčkem nedostali. Auto už jsem si mohl půjčit kvůli tomu, že je mi 21, ale právě tím, že je mi 21, tak jsme museli 500 korun navíc doplácet prej nějaký, já nevím, nějaký pojištění nebo co, ale podle mě se nás na tom snažili jenom vysmažit, ale to dělají všechny tyhle ty půjčovny aut. A my jsme byli rádi, že jsme vůbec tam to auto měli, protože bychom toho jinak tolik vůbec neviděli. Stále to 2000 korun a plus ještě 600 korun jsme zhruba tankovali a to jsme fakt projeli hodně toho.
Takže pokud byste tam byli třeba ve čtyřech nebo v pěti, tak se vám ty náklady rozloží a je to hrozně fajn. Rozhodně Brusel doporučuji, je to krásné místo a dávajte si pozor třeba na různé společnosti letecké, jako třeba Ryanair, kde vlastně musíte mít odbavení 2 hodiny dopředu online, jinak za to platíte poplatky, které stojí vlastně ještě jednou tolik, co třeba ta letenka, takže kolikrát se vyplatí si koupit novou letenku, než jakoby doplácet poplatek za to, že jste si neudělali odbavení tak 2 hodiny před odletem. A to je asi všechno, co jsem vám chtěl říct. Doufám, že se vám vlog líbil. Určitě mi napište vaše tipy na cestování, jestli vy jste byli někdy v Belgii, v Bruselu a tak. A zase se uvidíme někde příště, takže mějte se krásně. Ahoj!